vyhlásila letošní rok rokem evropského dobrovolnictví. Co to znamená? Na to se chci zeptat svého kolegy, koordinátora dobrovolnického centra ve Frýdku Místku, Michala Čančíka. Michale, dobrý den. Hezký den. Takže ta moje otázka už zazněla. Co to znamená Evropský rok dobrovolnictví? Evropská unie každý rok vyhlašuje nějaký tematický rok. Minulý rok to bylo rok chudoby, příští rok to bude rok seniorů a já jsem rád, že to je letos rok dobrovolnictví, protože to si myslím, že je velmi důležitý téma, o kterém je třeba ve společnosti mluvit. To je pravda. Najednou se začalo mluvit, asi to je taková trošku jakoby povinnost ve vztahu k té Evropské unii. Samozřejmě je to i o penězích a to je možná ta další otázka. Co to znamená pro takovou organizaci, jako je ADRA, dobrovolník? Já si myslím, že ADRA a dobrovolník patří od jak živa k sobě Adra vždycky s dobrovolníky spolupracovala. Už od svého vzniku byla postavena na skupině dobrovolných spolupracovníků, takzvaných Adráků Adra, Spolupracovala i s mnoha dobrovolníky při mimořádných událostech, při sbírkách, o tom všem se tady mluvilo. To, co vzniklo a to, co je nový je zhruba od roku 2004, že začala ADRA používat dobrovolníky nejen pro sebe, ale vysílat je taky do jiných organizací, do nemocnic, domů seniorů, koneckých ústavů nebo třeba u prchlických táborů. No a o tom je to téma naše dnešní, co tedy ADRA dělá v rámci těch dobrovolnických center. Ty dobrovolnické centra zjednodušně schání, vzdělávají, vybírají a starají se o dobrovolníky, kteří docházejí, jak jsem říkal, buď za nemocnými lidmi, za dětmi nebo za seniory. Dobrovolníkem může být každý? V podstatě dobrovolníkem může být každý. Jako, ty dveře jsou otevřené pro každýho, ale... Na druhou stranu uh, my musíme vybírat, protože ne pro každou činnost je vhodný úplně kdokoliv. A tak, uh, Co musí splňovat? Ten člověk, který se chce stát dobrovolníkem, uh, musí doložit čistý výpis trestního rejstříku, zdravotní způsobilost a musí absolvovat kromě úvodního školení taky výběrový pohovory, kde ty lidi buď vybereme nebo nevybereme. Tak a co z toho má ten dobrovolník? Tam se asi jedná o věc, že se to ne, neplatí, nedostává za to žádnou mzdu. Tak nedávno proběhl poměrně velikánský průzkum v České republice, proč lidé se stávají dobrovolníky. Většinou člověk má představu, že to jsou takový ty lidi, kteří chtějí nějak sloužit, obětovat se. A zjistilo se, že nejčastější motiv českých dobrovolníků je to, že jim to přináší radost, že to naplňuje, že to uspokojuje jejich potřeby. Takže ne peníze, ale radost. Radost, spokojenost, smysl. To, že, že v životě něčemu je dobré. žiju nejen pro sebe, ale i taky pro někoho druhého. Kdyby jsi měl závěrem říct, jak bys nalákal dobrovolníky do svého dobrovolnického centra? Tak dveře našeho centra, ale všech našich deseti center Adry jsou stále otevřený. Myslím si, že těch aktivit, které děláme, je celá řada a každý, kdo má chuť dobrovolníkem být, tak ho rádi uvidíme a určitě najdeme něco, co by ho mohlo oslovit. Michale, děkuji za návštěvu televize Adra.